Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu účetnictví na polštáři. No a jak už jste viděli v názvu tohoto videa, dnes bychom si popovídali o náležitostech účetních dokladů. Nejdříve bychom asi začali tím, že vlastně účetnictví je založeno na poměrně velmi přísné zásadě dokladovosti, takže dá se říct, že na co nemáme účetní doklad, o tom nemůžeme účtovat a to v podstatě jakoby z účetního pohledu neexistovalo, pokud to zjednoduším. Pokud bychom chtěli účetní doklady nějakým způsobem definovat, tak vlastně se jedná o průkazné účetní záznamy, jak praví zákon o účetnictví, kterými se tedy dokládají jednotlivé účetní operace, účetní případy, na základě kterých se účtuje. To slovíčko průkazné účetní záznamy znamená, zase když to trošku zkrátím a zjednoduším, že ten účetní doklad zkrátka dobře odpovídá skutečnosti. Další věc, kterou bychom si asi měli říct, je forma účetních dokladů, čili jak ten účetní doklad má vypadat. Tady je potřeba si uvědomit jednu důležitou věc, že forma, vzhled, chcete-li, účetních dokladů není stanoven. Zákon o účetnictví v podstatě nestanoví, jestli doklad má být papírový nebo v elektronické podobě, jestli má být psaný rukou, jestli má být vyjetý z počítače, nestanovuje, jestli má být vyplněn do nějakého formuláře. Nic takového není stanoveno, jsou stanoveny pouze náležitosti účetních dokladů. No a pokud účetní doklad splní ty náležitosti, o kterých budeme za chviličku mluvit, tak v podstatě je celkem jedno, jakou má formu. Pojďme se podívat na ty náležitosti těch účetních dokladů. Těch náležitostí je 7, uvádí se jich zpravidla 7. A je dobré se zhruba pamatovat i v tomhle pořadí, protože pokud vezmete do ruky účetní doklad, tak v tomhle pořadí je na tom dokladu ty náležitosti zpravidla najdete od zhora dolů, zleva doprava. Neříkám, že to tak musí být vždycky, ale je to poměrně dost časté, je to taková zvyklost, takové nepsané pravidlo. Tak, první náležitostí účetního dokladu je označení účetního dokladu a tady je potřeba říct, že to označení účetního dokladu musí být unikátní, čili nemělo by se stávat, nebo lépe řečeno nesmí se stávat, že v účetní jednotce budou existovat dva účetní doklady, které budou mít zcela totožné označení. V našich podmínkách to označení účetního dokladu zpravidla sestává ze dvou částí, a to je nějaký název účetního dokladu nebo nějaká třeba zkratka. Teď mám na mysli třeba faktura došla, faktura vydaná, příjmový, výdajový, pokladní doklad a tak dále, čili název nebo zkratka toho názvu, a potom zpravidla nějaké pořadové číslo v rámci, dejme tomu, daného účetního období. Tak, to je označení účetního dokladu. Další druhou náležitostí je vlastně popis účetního případu a označení jeho účastníků, neboli z toho dokladu by mělo být jasně patrno, co, kdo a komu. Čili měly by tam být uvedeny strany toho účetního případu, protože zpravidla se ten účetní případ odehrává mezi dvěma nebo případně někdy i více subjekty. A mělo by být stručně, jasně, jednoduše popsáno, o co v tom účetním případu šlo. Takže například, že firma A zaplatila firmě B za dodávku třeba zboží, dejme tomu. Tak, další třetí náležitostí je peněžní částka nebo údaj o množství a ceně za jednotku. Samozřejmě jsme v účetnictví, takže nás zajímají peníze, ať se nám to líbí nebo ne. Takže na tom účetním dokladu musí být jasně napsáno, nakolik ten účetní doklad zní peněz. A nebo když tam není přímo tahle ta částka, tak alespoň něco, z čeho by ta částka, celková částka za doklad šla snadno spočítat. To znamená třeba počet kusů, počet měrných jednotek a jednotková cena. Jednoduše to pak mezi sebou vynásobím a dostanu to, co potřebuju. Samozřejmě ty účetní doklady mohou být jaksi, nebo primárně mohou vzniknout v cizí měně. Nicméně české účetnictví musí být vedeno v českých korunách, takže případná částka v cizí měně by měla být přepočtena do českých korun. Zpravidla se tak děje kurzem na úrovni kurzu České národní banky. Takže to je k té další třetí náležitosti, k té peněžní částce.
Tak další vlastně náležitostí účetního dokladu je okamžik uskutečnění účetní operace nebo účetního případu, chcete-li. To slovíčko okamžik znamená, že by to mělo být co nejpřesnější časový údaj, čili samozřejmě datum a případně i čas, kdy konkrétně došlo k té dané situaci, k té dané události, která se potom tím dokladem dokládá. Další náležitostí, nemýlím-li se pátou, je okamžik vystavení účetního dokladu. A to je tedy zase co nejpřesnější časový údaj, kdy byl vystaven účetní doklad, kterým se vlastně dokládá ta příslušná účetní operace. Tady možná stojí za zmínku jedna poměrně důležitá věc, a to sice kdy má být ten účetní doklad vystaven. Čili v nějakém okamžiku dojde k uskutečnění té účetní operace, dojde prostě k něčemu, co se bude potom dokládat tím dokladem, a od kdy, nebo dokdy spíš od té chvíle toho uskutečnění té účetní operace musí být vystaven účetní doklad. Je to velmi jednoduché, bez zbytečného odkladu. Čili v podstatě hned, jak je to možné, se účetní doklad vystaví. Tak a blížíme se k posledním dvěma náležitostem. V obou případech jsou to takzvané podpisové záznamy. Takže tou předposlední šestou náležitostí je podpisový záznam osoby odpovědné za účetní případ. To znamená, mělo by se jednat buď o vlastnoruční, a nebo řekněme o nějakou formu elektronického podpisu osoby, která odpovídá za to, co je na tom dokladu napsáno. Čili třeba skladník odpovídá za to, že přijal nebo vydal příslušné množství zásoby ze skladu a podepíše ten účetní doklad. A tak dále, a tak dále. Čili je to vlastně podpisový záznam, podpis, jak jsem říkal, vlastnoruční nebo dejme tomu elektronický, nějaké osoby u nás v podniku, která ten vlastně účetní případ zrealizovala a odpovídá za něj. No a ta úplně poslední náležitost účetního dokladu je podpisový záznam osoby odpovědné za zaúčtování. Čili je to zase tady vlastnoruční nebo dejme tomu elektronický podpis opět osoby u nás ve firmě, která ten účetní doklad zapsala do účetních knih. O účetních knihách se budeme bavit třeba někdy příště. Takže tohle to jsou ty náležitosti účetních dokladů. Jak jsem říkal, ty náležitosti jsou dány ze zákona, jsou dány zákonem účetnictví a v podstatě je skutečně úplně jedno, jakou formu ten účetní doklad bude mít. Pokud splní ty náležitosti, o kterých jsme se právě bavili, může být považován za účetní doklad, tedy za průkazný účetní záznam, který budu dokládat ty příslušné události, ke kterým došlo a které spadají do předmětu účetnictví. Tak, já si myslím, že by to bylo pro tohle téma všechno, takže doufám, že jste si osvěžili své znalosti o náležitostech účetních dokladů. Pokud se vám tohle video líbilo, určitě ťukněte na like, nebo případně pokud ještě nadebíráte, tak na odběr. No a připomínám, že určitě v rámci, řekněme, dramaturgie cyklu účetnictví na polštáři uvítám, když do komentářů třeba napíšete, o čem by se mohlo mluvit v dalším díle. To je pro dnešek všechno. Díky, že jste poslouchali nebo že jste se dívali a mějte se pěkně.